teď vám chci jenom ukázat, jak má vypadat lighting jako přednáška. Jo? Fakt jako kraťou linka, Aby jsme to jako příště nenatahovali. Já jsem teda původně chtěl jako ukázat nějaký dynamický snippety v Nitro, ale to by bylo jako na delší lighting tool, ale jelikož už jsem tady dal prostor jako jiným lighting tool a už trošku přetýkáme časem, tak si ukážeme takovou krátkou lighting tool, ve který vám ukážu, jak v Nitro jsou řešený validace formulářů a flash messages. Takže já teďka hrozně dlouho, což mi jako zabere nejdelší čas, překliknu na další slide, jak si ukážeme, jak fungují flash messages. Nahradíme takový ten klasický zápis, který je v nete, skrz ten takový ten n for each pro div, takovouhle nějakou záležitostí, kde my si vlastně necháme vypsat flash message do nějaký flash session, který jsou řešený v trejtě, nebo v base presenteru, která je v Nitro nete repozitáři a díky tomu dostaneme tyhle ty krásný flash, messages a já vám tadyhle ukážu jenom flash messages, kliknu si, ona se objeví, ona se objeví a všimni si, jak dole to mění ten Ajax a erorová, hele. Tak, tak, takhle fungují flash message, jako jo, tak jako by default. Dá se to nádherně stylovat na jednom projektu, to tam mám ostylovaný a to není v tomhletom obrázku. A teď si ukážeme, jak se dají krásně předělat form validace, protože uh, v 99 99,999358% zakázek, který pracuju, tak předělávám takový ten nete a jak e, alert. A, a, v Nitro je na to jenom takový jako tohle 100 a ono to je jako CSS má udělaný, takže z toho jde snadno udělat něco takovýhodle. A teď já zase jako se tady jako cvaknu do nějakého jako živého dema, kde jako to je okay, jako je to nějaký kontaktní formulář, který nemá zprávu, což je jako nejlepší, že jo? A tak OK, vyplňte jméno, tak já vyplním Jan. Vyplňte e-mail, dobře, tak já vyplním Jan. A, a jako funguje to, že jo? takže já vyplním Jan, zavináč. Jinak. tak a dám uložit, všechno to proběhlo jako Ajaxově a, a takhle teda fungují ty uh, flash messages a form validace. Tak, já z téhle přepnu zpátky sem a tahle ta věc, ta funguje až od balíčku Nitro Application, který řeší právě ty form validation a full package, který řeší vlastně všechno, co řeší Nitro Application a ještě něco navíc. A víc o tom najdete na nitro.org a tuhle tu ukázku, která tak nějak průběžně jako roste, jak to tadyhle představuju, najdete na tomhle tom GitHubu. Tak tak, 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 takhle vypadá Lighting Talk. Děkuji.